troufám si na Bonnieho zahrát heavy metal na jeho kytaru. Líbí se ti heavy metal? Jo, proč ne, občas si to poslechnu. Ale ne tak často. Mám pro tebe novou výzvu a ta zní, aby si zahrál heavy metal na svoji kytaru. Obávám se, že to nebudu umět. Hele, podívej, to vůbec nemusí být dokonalý. Stačí jenom, když něco zahraješ. No dobře, dobře, tak dej mi jenom hodinu na přípravu. Máš ho mít, kámo. Ready? Jo, tak pojď. Jaké to bylo? Ty máš ale krucí talent. Tím pádem je čas na to zlepšit mé skilly.